Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abychom vás společně s kolegyní Martinou Fridrichovou přivítali na živém vysílání s Veronikou Psotkovou. Veronika Psotková má v současné době výstavu v Galerii výtvarného umění v Náchodě. Je to výstava s názvem Esence. A tato výstava je pořádána v rámci cyklu Umělci do 40 let. Veronika se narodila v Opavě a je absolventkou ateliéru sochařství 1 na Fakultě výtvarných umění na VUT Brně. V současné době žije v malé vesničce Obora Ulon a ona nám tady bude necelou hodinku povídat zhruba o 14 letém působení a své výtvarné tvorbě a jak ona sama říká, vlastně s životem s drátem. Pokud byste měli nějaké otázky, tak můžete buď tady v aplikaci Zoom, a nebo i na Facebooku, kde je živé vysílání aktuálně streamováno. Já tady vítám kurátorku výstavy Martinu Fridrichovou a také autorku krásných drátěných plastik Veroniku Psotkovou a předávám jí tímto slovo. Děkuji. Dobře. Tak dobrý podvečer. Já vás vítám, ať už je tam kdokoliv, a jsem ráda, že jste si udělali čas. Já jsem si připravila pro vás takové videjko. Martina Fridrichová je kurátorkou takového projektu výstavního Umělci po 40 let a já jsem měla tu kliku, že mě ještě přijala, přestože tuto hranici jsem překročila v podstatě v půlce výstavy, což je minulý týden. A tím se mi ctí být na hranici tohohle projektu, ale současně teda s tím jsem si říkala, že by nebylo špatné si lehce s nějakým způsobem zbilancovat nebo taky si udělat takovou malou retrospektivu, aspoň ve filmu, v rámci těch instalací, které jsem vlastně vytvořila za tu dobu, kdy dnes už je to v podstatě něco přes 14 let, kdy jsem tuhletu techniku v rámci experimentu v Opavě shodou okolností v mým rodném městě vlastně vymyslela a od té doby se snažím s tou technikou pracovat a zlepšovat se a hledat nové cesty a způsoby, jak tenhle ten super materiál vlastně uchopit. Na začátek bych asi řekla, že základní můj materiál je rabicová síť, což je oficiálně druhovýrobek hutního průmyslu. Dneska používám v podstatě dva druhy, a to je klasická ocel, černý tažený drát, a v tuto chvíli jsem si zamilovala i pozinkovanou verzi, která vlastně má takovou přirozeně stříbrnou barvu. Samozřejmě úmyslně pracuji i s tím, že ten materiál odchází, pokud se o něj nepečuje, takže vlastně moje sochy, když jsou venku, tak jsou údržbové. Nicméně současně s tím pracuji i s tou pomývostí, serzí, s různými barevnými monochromními nástřiky v podstatě. Ale teď už nebudu dál, jo, a ještě šiju tyhle ty sochy vlastně z ruky, to znamená, že modeluju to velmi měkké pletivo vrstvím a prošívám, takže je to taková hrubší ženská práce. Tak to jenom na úvod a teď už se pokusím tady s tou technikou se sžít a nasdílet vám tady přístup k sobě na plochu a pustím vám takový filmeček, který je vytvořený z fotek těch mých instalací a v podstatě pojedeme od začátku. A já to budu stopovat a budu k tomu říkat nějaké věci. Tak, jestli se mi to tady povede dát dokupy. Tak, můžete, je někdo, kdo mi řekne, jestli to běží na všech obrazovkách? Slyšíte mě, holky? Ano, všechno v pořádku. Super, výborně. Tak, teď jsme tady na začátku a tohle to už jsou první průzkumnice, které v podstatě vznikly pro takový tenkrát studentský projekt Tomáše Skalíka v Opavě při Domě umění a on mě tenkrát pozval jako studentku ateliéru sochařství, jestli bych tam nezasáhla nějakým způsobem a já jsem tenkrát vymyslela, že protože jsem modelovala z hlíny, odlívala a klasické takové ty zdlouhavé procesy, že potřebuji najít způsob, jak pracovat s drátem rychleji.
teda jak pracovat rychleji a rovnou z materiálu a nakoupila jsem si nějaký druhý pletiva a v podstatě jsem na závěr využila pouze ten první, na který jsem šáhla, což byla arabická a zjistila jsem, že je pro mě velmi nosný, že mě baví a že s ním dokážu vlastně tvarovat rovnou to, co chci a vznikly z toho takovéhle trpaslice, no, říkám, jim průzkumnice a oni vlastně nahradili mě jako dítě, která jsme po tom prostoru domu umění vlastně v rámci Lidušky jako děti běhali a zkoumali a čichali si k těm vůním toho výtvarného umění, takže to byly pro mě průzkumnice a zcela symbolicky a nečekaně opravdu věc, která vznikla v Opavě. Dědova zahrada je moje vlastně diplomová práce. Vznikla o něco později, už do té doby nebyl čas, ještě jsem hodně modelovala a tak, ale vlastně jsem se zařekla, že diplomovou práci udělám s drátem, bez ohledu na tom, jak jsem tenkrát s tím byla šikovná, nebo z mého dnešního pohledu nešikovná, ale vlastně vznikla dneska už úplně unikátní taková rodinná sestava, což byla podsta mimo dědovi shodou okolností, teda je to dům, ve kterém teď žijeme s rodinou a zahrada, která vlastně pro mě už tenkrát, aniž bych věděla, že se sem natvrdo nastěhujeme a že tady budeme bydlet, vlastně znamenala celý můj dětský svět nebo ohromnou jeho část. A tady jsem udělala celou jednu část rodiny, která vlastně se vázala na toho mýho dědu a babičku. Takže to byl taková podsta naší rodině. To je ještě můj děda, který mi pak pomáhal vlastně ty sochy postavit a vzniklo vlastně 28 figur, které znamenaly můj tehdejší život, včetně několika přátel a moje babička opavská tam byla jako zástupce toho opavského klanu, protože kdybych měla dělat ještě tu opavskou část, tak tvořím dodnes. Tím je všichni zdravím, kdyby náhodou poslouchali. Tady je teda můj děda s babičkou, moje babička opavská vlastně na takovém jednom velikém rodinném setkání a shodou okolností teda na výstavě Doxnano v pražském Doxu, kde si užila poměrně dlouhou dobu, kdy tam trávili čas přes celé léto a potom už čekali další různé instalace, kde jsem si zkoušela různé přístupy k tomu, jak pracovat s tou kresbou, která vznikala, ten děda a já, s tím, že umožňují ty sochy vlastně různé průhledy skrz sami sebe, tím pádem splývají s prostředím. Zjišťovala jsem jejich potenciál v rámci umístění v architektuře, protisvětle. Tady to byla vlastně poprvé, kdy jsem zavěsila sochy té Reduta v Brně, kde jsme se s výstavním projektem vrátili ještě dvakrát. A vlastně už tady jsou náznaky toho, co se bude dít v pozdějších letech a to, jak si hraju vlastně se sochama, jako se stavebnicí a vznikají nové a nové instalace. A tohle už dá se říct je první jak kdyby instalace mého dospělého sochařského života po vlastně 3 roky po absolutoriu a dostala jsem teda znovu šanci na terase v Doxu, protože ty moje figury tam tenkrát udělali asi takovou odpočinkovou zónu od toho náročného a těžkého umění, takže jsem dostala další příležitost a proto vznikl Bikini Klub, to bylo 6 takových prostorově výrazných dam. Teď si nejsem jistá, jestli tady zrovna mám i měřítko. A tady vznikly další 2 z bikini klubu, které jsme s manželem vytvořili na tenkrát ještě ukrajinském Krymu. Předpokládám, že jsme byli poslední čeští umělci, kteří tam u moře ještě jako v ukrajinském území něco takového vytvářeli, protože velmi záhy na to přešlo ruské velení. Takže tohle byl neuvěřitelný zážitek na jazzovém festivalu. Já jsem byla tenkrát v nějakém 8. měsíci těhotná s mojí první dcerou, takže to bylo velmi adrenalinové. Tohle už je sauna a to byl vlastně taková pánská odpověď na můj bikini klub. A já jsem se rozhodla, že vytvořím takový
takové dílo, které bude nějakým způsobem reflektovat můj obdiv jakoby k mužské společnosti, která vlastně, že muži nepotřebují až tak spolu drbat někde na pláži, ale vzhledem k tomu, že můj tatínek je velký fanoušek do saunování, tak mě vždycky ta představa těch nahých mužů prostě v tom jednom uzavřeném prostoru, jak se spolu potí a tříví myšlenky, přišla neuvěřitelně zajímavá. Takže jsem vytvořila objekt, který byl plně uzavřený. Dalo se do něj vlastně nahlídnout jenom takovým tím malým okýnkem, které u sauny bývá. A vlastně vy zvenku nejste zván do té komunity, tím pádem tam fungujete jako jakýsi voyeur. A současně jsem experimentovala se světlem, takže celá ta instalace jednak je nadživotní. Ten objekt má asi 2 metry na 3 metry na 2,5 metru výšky. A ty postavy vlastně jsou, nebo celá ta instalace je nastříkaná UV reflexním barvou, takže tam svítí UV světla a vlastně v úplné tmě ty sochy v podstatě září a vám chvilku trvá, než se rozkoukáte, než zjistíte, jak to celé funguje. Saunu jsme do dneška stavili asi 4x a pevně věřím, že najde své konečné místo nějaké moc pěkné galerii a to je teďka v jednání a nechci předbíhat. Teď se dostáváme k jednomu tématu, které mě v podstatě doprovází už od roku 2010 a v podstatě je takovým jedním, proplouvá jako ty akvabely vlastně tím životem, protože mě neuvěřitelně baví sledovat jakousi volnost pohybu, nebýt usazen pevně k prostoru a vlastně lítat nebo plavat v nějakém jakoby vzdušném prostoru. A tohle to byla příležitost, kdy jsem dostala nabídku vytvořit instalaci pro obchodní dům Centrum, ne, obchodní dům Fórum v Liberci a vlastně vybavit sochama takovou zastřešenou ulici. A shodli jsme se na tom, že by bylo fajn, kdyby tam bylo něco velkého. Já jsem to samozřejmě vzala po svém, takže jsem to plně obsadila takovou ornamentální sestavou akvabel, které vlastně tvořily opravdu takový jako gymnastický celek. A jedna z mých nabídek těm lidem, kteří vlastnili ten obchod, to obchodní centrum, bylo, že by mohli viset takhle prostě nějakých 5, 6, 10 let a pak by se to mohlo přeinstalovat a vytvořit vlastně úplně novou sestavu. Na to už bohužel nedošlo, protože ten obchodní dům změnil majitele asi 3x a ten třetí majitel už zdaleka nebyl s nimi tak spokojen jako ty předchozí dva. A v podstatě se je rozhodlo vyhodit. To byla velmi náročná jakoby akce, tady je něco z instalace těch akvabel. To je 17 obrovských soch, které vlastně jsme instalovali ještě do nedokončeného obchodního domu. A celý příběh těch akvabel si můžete přečíst případně u mě na Facebooku, to by bylo skoro na samostatnou přednášku, nicméně si poslouchají kamarádská galerista z Liberce téměř bez mého vědomí vlastním tělem ubránila ty sochy před šroťákem a dneska dělají parádu v Německu na velké mezinárodní výstavě. Tady je už sestava akvabel, které jsem si pak udělala pro sebe, protože mě bylo líto, že jsem vlastně všechny odevzdala. A tohle to už je instalace, která v podstatě byla skoro 9 měsíců na náplavce v Praze na Výtoni a dalo by se říct, že to byla předzvěst takové delší spolupráce s Void Gallery, která už dneska vlastně tento rok jsme měli společně třetí poměrně velkou výstavu. To se k tomu se dostaneme. Tak to byly akvabely. Takový drobný příběh k tomu je, že jsme to museli asi 4x dávat dolů a nandavat kvůli nějakým reklamám, které se tam točily, protože to je oblíbená destinace. Tohle už je akvabela novější z roku 2018, která byla na tom v Ostravských Dolních Vítkovicích, vlastně na výstavě a tam jsem si vytvořila jednu takovou už trošku novějším způsobem tvorby a udělala jsem si radost. Teď se dostávám k těm akvabelám, které byly v tom Liberci.
po poměrně dlouhém období rekonstrukce a dostávání těch sil znovu do kondice a po covidové pauze se povedlo ty sochy, 10 z těch 17 soch odvést do Německa na mezinárodní projekt NordArt, kde je asi 200 umělců z celého světa vystavuje, vybírají se asi ze 4000 umělců a já jsem v podstatě letos tam byla po třetí a dostala jsem nádherný místo uprostřed celého toho hlavního sálu, že to je stará vlastně slévárna a tak to byla pro mě velká čest. Ještě to tam sice visí výstava, skončila asi před 5 dny, ale vlastně se povedlo naplnit ten můj plán, přeinstalovat ty sochy a dát jim novou tvář. Velké prádlo, dostávám se, zase se vracím kousek zpátky, rok 2015. Tady vlastně jsem dostala příležitost vystavovat na Novoměstské radnici v Praze a přímo pro to nádvoří, které mi připomínalo trošku Pavla, jsem vytvořila takovou jako šňůru s prádlem, protože zhruba tady někde, nebo ještě o rok, o dva později jsem si uvědomila, že vlastně těma drátěnýma instalacema volnýma, které nejsou jakoby pro klienty na míru, ale ty, které dělám já si na výstavní projekty, vlastně píšu takový sochařský rodinný deník. A protože tohle už byla doba, kdy jsem byla těhotná s druhou dcerou, tak vlastně jsem si uvědomovala tu zátěž toho, že člověk neustále pere a špiní a pere a špiní, což do té doby bylo takové jako, jsme byli dva, bylo toho míň a tady najednou jsem měla potřebu to nějak výtvarně zpracovat, takže vznikla sestava Velké prádlo, která se krásně prostě splynula tady s tím nádvořím a taky tam visela celou sezónu. Takže tady je něco málo z instalace a pár záběrů z té první instalace, ale potom jsme to Velké prádlo instalovali ještě asi 3x nebo 4x v různých místech, kde samozřejmě mělo možnost vytvořit nové kombinace s prostředím, nové kontexty a nové průhledové možnosti a splynutí. Tady je jedna z těch instalací na NordArtu, myslím, že rok 2016, tohle je Trutnov. Trutnovská instalace venku, poblíž tam za mnou je Čestmír Suška, to jsme měli společně, tohle zase dolní oblast Vítkovice, kde jsem napasovala ty sochy do industriálního prostoru a bylo tam 5 instalací vlastně v těch starých slévarenských komplexech a tam musím říct, že z toho jsem měla nečekaně velkou radost a protože to bylo v Ostravě a Opava už byla jenom krůček, tak jsme se s Honzou Kuncem z obecního domu, tenkrát tam pracovali ještě, tak jsme se dohodli, že vytvoříme jednu z těch nějaké venkovní instalace v Opavě, v mém rodném městě, takže v roce 2019 jsem nějakou větší výstavu exteriérovou, potom ještě na terase byla část v Opavě a musím přiznat, že některé ty instalace tady dostaly, tohle to už je z Opavy. Vlastně to byl pro mě takový jako top umístění z těch všech míst, kde to viselo. A tady jenom pro zajímavost k Velkému prádlu v roce 2015 vznikla mini alternativa, což bylo malé prádlo a to byly vlastně moje děti v nadživotní velikosti vystříhané plínama, opět taková mateřská exprese. Dostáváme se k dalšímu tématu zpracování toho, co se mi zrovna dělo po 2 letech po Velkém prádle opět na Novoměstské radnici, kde už jsme měli naučené systémy, ten prostor jsem znala a věděla jsem, že jsem schopna tam vytvořit zase něco, jak kdyby na míru náměstí a současně si zpracovat něco, co mě v té době zajímalo. Tohle to je vlastně euforie, ta byla přímo úzce spojená s instalací napojení. Tenhle ten objekt těch tří, někde v novinách psali balónky, ale ve skutečnosti jsou to samozřejmě prsa maminky, je to vlastně velká planeta matka, jejíž středobod pro dítě je to prso, ze kterého jde úplně všechno od potravy přes bezpečí, přes lásku a dotek.
Takže tohle to byla vlastně pro mě taková jako velmi intimní, velmi citlivá, ale současně jako takhle velkolepě pojatá věc. Takže tady třeba jenom k tomu jednomu miminku, ta velikost vlastně toho ňadra je asi 1,5 metru v průměru a to miminko má zhruba 1,60 m na výšku, takže ta věc je poměrně velká. A všechny tři teda ty velikosti jsou adekvátně k tomu. Takže tohle to byla ta planeta matka, která vlastně je středobodem toho světa, toho dítěte a oproti tomu potom vlastně ta další instalace napojení byl ten otevřený svět, který vlastně to dítě má bez ohledu na to, co si matka myslí a co si přeje, a nebo rodiče tedy. A tady už jsme u napojení a je to vlastně ta otevřená nádoba, jakýsi trychtýř, kterým to dítě vlastně nasává všechno, co vlastně mu ta okolní krajina nabízí. Takže tady to byla Opava, tady jsme zase v Ostravě, tam to má zase trošku jiné konsekvence. Tohle to je Nordart v Německu, kde to viselo. Tady jsme v Plzni, kde miminko viselo vlastně jako první. A tady jsem si říkala, že vás trošičku seznámím s tím, jak vlastně se stane, že nějaké věci můžou viset na různých náměstích, místech. Já vlastně jsem nikdy nebyla úplně zvyklá kreslit. Vlastně pro mě jsou kresby ty sochy samotné, ale tím, že bylo občas potřeba někomu odprezentovat, co se chystá, já vlastně nestíhám dělat věci, které bych měla někde doma uschované, a vlastně ty věci vznikají přímo pro ty konkrétní místa a často se domlouvá jakýsi koncept, tak jsem se naučila vlastně vytvářet vizualizace a kresby předtím, než se socha někam umístí, případně i než se vyrobí. A vlastně pro ty města tady byla, předtím byla vizualizace, tohle to je realizace. Tady například máme pro Olomouc se Sculpture Alliancem udělala několik vlastně instalací. To je pražská iniciativa taková, která vlastně dostává sochy do veřejného prostoru. Takže tady je vidět, jak jsem posílala návrh, kde by sochy měly viset. Dohodli jsme si místo, řekli jsme si, kde budou kotvy, město to muselo schválit, musí to schválit nějaké zastupitelstvo, musí vědět, že jsou ochotní pro to uvolnit nějaké prostředky, a vlastně tady potom je vidět, jak funguje potom ta realizace. Olomouc zase jedno z těch měst, které pro mě mají význam, já jsem tam studovala a tohle už je vlastně fotka přímo z té realizace, z toho, jak tam to miminko doopravdy viselo, zase přes celou dobu. Takhle vypadaly na začátku ty kresby ještě vlastně předtím, než to šlo na tu novou městskou radnici, tohle bylo do Plzně. Tady je další taková socha, to je jedna z mála jednotlivých soch, která nemá úplně návaznost, nicméně to bylo jedno z mých oblíbených děl. Tady je třeba zavěšená figura pro Botanicus, tam bohužel v té době ten majitel měl těžkou havárii a nedožil se realizace, nicméně socha tam dneska je, takže to byla kresba a tady už jsme prostě při tom, jak vlastně ta socha už tam fyzicky visí, ještě jsem měla někde video, jak se pohupuje ve větru. Tady máme jedna z dalších, tady postupujeme, možná jste si všimli, že nejdřív jsme vyšeli prádlo, pak jsme kojili a teď už prostě se zžíváme s tím, jak dokážeme jako ženy fungovat s dětmi, a tohle to je takové sousuší věnováno všem maminkám, které si chtějí v klidu dát kafe, ale v tu chvíli je to samozřejmě ta nejzajímavější věc, která se kdekoliv děje. Takže toto jsou dvě zenové ženy, v podstatě jsem to já a moje fiktivní kamarádka v tu chvíli a dáváme si spolu to kafe a vlastně hledáme svůj osobní zen, k tomu si ho vypít v klidu bez ohledu na to, co se děje. Tohle byla zase jedna z vizualizací pro North Art, tam nakonec nejeli, nicméně jsem je chtěla mít v Opavě, takže tady v podstatě velikost, která byla na skicách, nicméně jsem je dala trošku níž, aby bylo možné si je prohlídnout větší blízky a být na dosah. Tady tohle byl trošku atypická záležitost pro mě. Tohle jsem udělala pro České Budějovice, ulice Krajinská, která je přímo z toho hlavního náměstí. A vlastně jsem si pro sebe zkoumala, jak místo jednoho většího díla budou fungovat vlastně takový nějaký menší objekty.
Dalo by se říct, že je to poslední instalace tohoto typu, protože jsem si vlastně ověřila, že aby ta instalace, která v podstatě funguje jako jakýsi záznam nebo památka ve finále, jo, to ještě chvilku počkám, tak je potřeba, aby ten objekt měl nějaký jasný jakoby pohled, úhel pohledu, který vlastně na tu věc vidíte a ve chvíli, kdy se roztříští na několik menších objektů, tak vlastně není ostrý ve skutečnosti nebo potom, když se ta věc sundá a odezní. Takže vlastně tohle byla jedna ze slepých uliček, nicméně neuvěřitelně důležitá a dneska ty sochy vlastně zase v jiných sestavách dělají radost třeba chrudimi zrovna teď. No a tady je jedna velká věc, tohle to je výjimka, kterou teda jsem dělala jak kdyby na zakázku, nicméně jsem měla úplně volnou ruku, doslova, k tomu, jakoby co tam vyrobím a protože to byla společnost, se kterou už se spolupracuje AVT Group, kteří pracují s audiovizuální technikou, tak jsem si říkala, že ten nejdůležitější moment u nich je vlastně ten click touch, to znamená kliknutí na myši a je to takový ten okamžik zlomu, okamžik, kdy se něco děje, takže takový ten i dotek Boha a prostě ty věci v tom i like trošičku, nebo ne like, ale taková ta ručička, která běhá po monitoru. Takže jsem se rozhodla vytvořit něco, co jsem do té chvíle ještě neudělala a musím přiznat, že od té doby jsem to téma dál nespracovala, těším se na něho, ale je to vlastně 2 roky, možná už 2 roky to je. A ještě pořád jsem se z toho úplně nespamatovala, protože to bylo nesmírně náročné, nicméně vznikla podle mě jedna z věcí mojich jako nejlepších. Tady je použité teda trošku jiná rabicová síť, která je svařovaná, ta ruka má vlastně 3 metry na délku, necelé, asi 2,18, tady to vidět v porovnání s popelnicí. A je to teda věc, která visí v jednom soukromém areálu vlastně té firmy, nicméně jako jedna z mála věcí, která byla na míru, je tady v téhle prezentaci, protože ji považuji za velice zlomovou. Tady jsme v DOXu vlastně, DOX, dostala jsem příležitost udělat si výstavu ve věži v DOXu, takže vlastně takové 3 výstavní galerie, dalo by se říct, a to byl další zlomový bod. Prostě těch věcí se děje tolik, že já považuji všechny za zlomové, ale některé jsou zlomové víc, některé víc. A tohle to považuji za zásadní věc, protože jsem dostala k dispozici prostor, kde jsem mohla neomezeně vrtat do zdí, vytvářet si styčné body, takové kotvy. Současně to byl interiér, to znamená, nemusíte řešit zabezpečení proti povětrnostním vlivům, nemusíte řešit pohyb vzduchu, to znamená, že ta věc je v podstatě statická a současně můžete zabezpečit tak, aby se po tím dalo plynule chodit a současně si užít vlastně maximálně tu sochu, takže jsem vytvořila takovou, říkáme to, site specific, která byla vytvořena přímo na míru tady tomu prostoru a chtěla jsem vytvořit opravdu věc, která bude v podstatě průchozí a kterou můžete zažít takzvaně na vlastní kůži úplně splná a obcházet, sledovat objemy a sochařské tvary a pohrát si trošku s osvětlením. Tady tohle se jmenuje Together with Her, teďka teda takže spolu u ní a je to zase inspirováno teda mým mateřským životem, kdy to sice na první pohled vůbec nemusí být znatelné, kdo to neví, je to úplně jedno, protože si prožijete ty sochy tak jako tak, ale vlastně ten základní princip, který já si tam řeším, je to, že vlastně ty moje holčičky zjišťují, jak budou vlastně fungovat jako ženy, zjišťují, co je tajemné, co se odkrývá víc, je tam otázky sexuality, současně bezpečí pod máminou sukní, je tam jakési tajemství, které přijde a bude a bylo by komplikované mluvit o všem, co mě napadalo při tomhletom, takže vás nechám koukat, aniž bych do toho mluvila, ale vlastně tyhle věci tam jsou. Takhle to je záběr z vernisáže, která byla vlastně jedna z posledních vernisáží v DOXu, teda shodou okolností předtím tadyhle trošičku záběr do instalace.
tady je to jenom ta fáze, kdy sochy už visely. Samozřejmě předtím několikrát technici z DOXu měli označené křížky, kde vrtali kotvy, a já už jsem tady takhle, protože to dělám sama, tady tu fázi, tak tam přibývala už jenom sukně a beze mě, protože jsem to vždycky fotila. Já ještě tu techniku nemám úplně zvládnutou, ale tady už teda je zase deinstalace, což jsou smutné momenty po skončení výstavy, ale musí přijít. Takže vlastně celá ta veliká sukně se rozstřihala na díly a složilo se to vlastně. Takže zůstaly dvě sochy a čtyři díly sukně. Nicméně opět s roční přestávkou, takhle potom vypadaly sundané. Tady ještě záběry z celé té výstavy vlastně, to jsou ty nižší patra. Tady jsem udělala vlastně z těch instalací Euforie a napojení v podstatě takový pitný koutek. Jmenovala se Drinking Point, to znamená jako občerstvovací stanice vlastně v jednom tom sálu, a tam byl náznak nějakých nových principů, tohle je ego a ego, vlastně přitahování ek v partnerském životě. A tady zase záběr těch dokumentací k tomu je potom zase víc u mě na sítích. Tohle je mám z Kofi, které vlastně v DOXu vydrželo až do letošního jara. Teď se dostáváme zase k té letošní výstavě v Německu, kde jsem dostala příležitost teda v nádherném samostatném prostoru celé té galerie znovu nainstalovat tyhle ty, říkávají, merlinky. Takže vlastně tady jsme našili ty sukně znovu. To je můj manžel, který se mnou objíždí všechny instalace. On se mnou netvoří sochy, nicméně když instalujeme cokoliv, tak ho chci mít za zády nebo na plošině, protože samozřejmě si v určitých věcech velmi dobře rozumíme a víme, co s těma všema svorkama a lankama dělat, aby to dopadlo tak, jak chceme. Takže tady vlastně spolu u ní ve verzi, která teďka reprezentovala mou osobu v Německu a v Německu taky zůstane, že dostala místo ve stále expozici v Hanoverském bývalém expu. Tak tady se dostáváme k zase zpátky v čase, rok 2020, byli jsme zavřeni v lockdownu a jedinou výstavu, kterou jsme si říkali, že vlastně ve finále mi zbyla z těch ostatních, které se zrušily, byla v Tišnově, kde jsme se dohodli, že udělám takové vlastně drobnější dílo pro místní zahradu, která ovšem zůstala průchozí, takže aby jsme vytvořili takové místo zapomnění, tak jsem vytvořila dílo Vichřice, tekuté stříbro, které v podstatě trošičku nasměňovalo novou cestu přístupu k soše, to znamená vytváření torza, nedokončených věcí, a je to samozřejmě inspirace s našimi dcerami, které v podstatě ve chvíli, kdy je máte zavřené doma, potřebovali byste, aby si hráli, tak jsou jak vychřice a probíhají terénem, jak se jim zachce, a jsou strašně rychlé a strašně aktivní. Takže to byla taková opravdu čistá zase rodinná instalace. Tady jsou ty dvě naše vychřice a dílo spojenci tekuté stříbro. Tady se zase dostáváme k dílu, které pravděpodobně změnilo můj život dosavadní. Asi malinká přistávka, já mám nějakou technickou domácí, já vám pustím tadyhle fotku, ať si můžete prohlížet oltář v průlu v tom. Ahoj, co se děláte? Tady si povědám s tím. Výborně, já mám tady hodně. Tak, pardon. Vrátili se mi děti z kroužku. Tak, jsem zpátky. Tohle to je oltář svatého Josefa ve Slavidině u Trutnova, který vlastně je v kostele svatého Josefa, který se podařilo získat manželům Kasperovým, kteří jsou velcí mecenáši umění a v podstatě lidé, který ten kraj nějakým způsobem už několik hodně let podporují v rámci kultury a umění.
a jim se povedlo v její vesnici odkoupit a v dražbě získat úplnou ruinu kostela, který byl v podstatě v roce 68 zavřen a od té doby chátral. A zrekonstruoval s ateliérem s tsunami a já jsem dostala teda příležitost vytvořit tam oltářní dílo. Takže tohle to, co vidíte, je v podstatě oltář svatého Josefa, který je opravdu na námět příběhu svatého Josefa. A ten hlavní motiv toho Josefa s Ježíškem vlastně vychází z obrazu, který jako jediná fotka z původního interiéru se zachoval, vlastně obraz ve tvaru takové Niky a byl tam takhle Ježíšek s Josefem. A já jsem k tomu po jakémsi vzoru s nějakou aurou starého oltářního umění vlastně vytvořila tuhle tu sestavu andělů a na nebevzetí Panny Marie a Murku, a tak, který vlastně měli symbolizovat současně ty původní funkce obrazů a výjevů v kostelech a současně s takovou jako lehkou formou těch drátů a jakýchsi jiných obyvatel tam vrátit život. Dneska vlastně ten kostel jsme otevřeli, protože když jsme ho nainstalovali, tak se ani slavnostně neotevřel, bohužel, protože nastala další vlna covidu v říjnu loňského roku, je to v podstatě přesně rok, takže my jsme si oficiální zahájení udělali v podstatě až letos v červnu a už tam proběhly asi 3 koncerty, 2 soukromně, 1 pro veřejnost, nějaké dny otevřených dveří a zatím se špekuluje o tom, jakým stylem ten kostel bude fungovat, protože není možné ho otevřít, aby tam někdo neustále hlídal a současně ta verze, že se otevře první část dveří, už se nevyplatila, protože bohužel vždycky narazí mezi tisícovkou slušných lidí na někoho, kdo to pokazí. Takže to, jak ten kostel bude fungovat, je v tuto chvíli ve hvězdách, nicméně je možné do toho kostela nahlížet dveřmi prosklenými a okny, ale jenom ve dne, protože zatím se tam nesvítí, ale současně, když tam zasvítí to slunko, tak ty sochy žijou. Tady jsou první skici, dávám k dispozici to, s čím jsem vlastně přišla jako s návrhem. Ty sochy nejsou jenom v té oltářní části, ale vlastně ožívají v celé lodi toho kostela a jsou tady andělé, kteří vítají návštěvníky, jsou tady andělé, kteří se klanějí, kteří žehnají Ježíškovi a Josefovi, tady je vlastně ta hlavní sestava. Řešili jsme tam samozřejmě osvětlení, aby to fungovalo celé perfektně a aby ten to správně žilo. Tady je pár záběrů z toho, jak jsem žila z tohle lockdownové fotky vlastně, nebo těsně před lockdownem a pak část lockdownova, kdy jsme tady opravdu žili na hromádce celá rodina s dětmi a s mnoha sochami a anděli. Prožívali jsme si tu tvorbu těch bytostí pro tak krásný účel, jako je zrekonstruování toho kostela, který se vrací vlastně veřejnosti symbolicky. Tady vlastně jsme, kostel se jak kdyby nainstaloval a uzavřel se veřejnosti a uzavřel se celá země. A my jsme vymysleli, nebo v podstatě moje kolegyně Paulína Škávová měla úžasnou výstavu tadyhle v té kopce s takovým ikonickým jelenem a když se všechno zavřelo a zhaslo, tak ten jelen koukal na Vltavu. Tohle je kopka Ovoid Gallery číslo 10, která vlastně je ve zrekonstruovaných náplavkách. A vznikla tam unikátní kruhová okna z ateliéru Petra Jandy, který dneska sbírá jedno ocenění za druhým, k čemuž mu teda gratuluju. A já jsem teda na to konto navrhla, že mi vypadla jiná výstava a že bych měla prostor vytvořit nějakou instalaci, která by byla opravdu na míru tomuhle tomu prostoru a tomu kruhovému oknu, protože jsme samozřejmě věděli, že se to jen tak neotevře. A že vlastně můžeme vytvořit výstavu, která bude ale plnohodnotná i díky tomu, díky té window gallery. Takže jsem udělala návrhy a vytvořila jsem instalaci Dive In, která v podstatě symbolizuje jakýsi volný prostor
uzavřeném, nebo volný pohyb v uzavřeném akváriu, schopnost plavat a nadechnout se a užívat si toho, co máte k dispozici. A měli jsme z toho, myslím, úplně všichni jako velikánskou radost. Ta výstava tam byla sice 3 měsíce, z toho měsíc a půl byla uzavřená Praha, ale vznikly fotky, Artzona tam něco natočila a to byla věc, která pro mě byla opět obrovskou novou zkušeností v práci s prostorem a tady už zase skici, se kterými jsem vlastně vstupovala do toho procesu, že jsem navrhla, co bychom chtěli dělat. Tak tady byl špatný titulek, tady má být titulek, to je k práci k letošnímu letu pro Jan Svatoš galerie v Červeném kostelci, která probíhala přes celé léto. A tohle to je vlastně věc, kterou jsem vytvořila jako sochy do zahrady bez možnosti vytvoření kotevních bodů a současně s tím jsem si udělala věc, nad kterou jsem poměrně dlouho přemýšlela a těšila se na ní. Jmenuje se to Lepší perspektiva. Ty sochy jsou v tuto chvíli 4, v návrzích jich mám asi 6 a netuším, jestli se někdy společně sejdou nebo jestli je vyrobím, ale tyhle ty dva typy s lepší perspektivou jsem si taky poměrně oblíbila a ty jsou samostojný, tohle to je ta třetí, která je v tuto chvíli v Opavě a budou se mi všechny vracet domů, protože letní výstavy končí. A teď se dostáváme k závěru a to jsme v galerii Náchod, k výstavě, která probíhá teď. Jasné je, že ta výstava plně navazuje na výstavu Dive In na Pražské náplavce a současně ale já se tady dostávám do trošku takové filozofičtější roviny nějakého jakoby vzniku a materiálu, ze kterého jsme vytvořený a toho, že záleží jenom na tom, jak se vlastně určité prvky v nás poskládají, aby jsme byli to, čím jsme. A zúročuju zde vlastně všechny věci, které jsem do téhle chvíle vytvořila a použila, to znamená nedokončené principy, rozpracované věci, jak kdyby vyrůstající sochy a současně ty, které už se stvořily a mají svůj vlastní prostor pohybu. Vlastně mi to celé udělalo radost na to, že jsme i s kurátorkou Martinou řešili, že ten prostor není úplně vlastně přívětivý, že je tam spousta rušivých vlivů, tak se nám povedlo to upravit, takže mám pocit, že i v tom malém prostoru vzniklo něco neobyčejného, dejme tomu. A tady už pár záběrů z instalace a kdybyste chtěli vidět nějaké videa, tak jsou na stránkách Galerie Náchod a je tam i video přímo z instalace, trošku víc záběrů. Tohle to je jedna věc, která mi tady zastupuje trošičku poslední výstavu, kterou mám a mám z toho velkou radost, protože samozřejmě současně s výstavou v Náchodě už jsem věděla, že mám domluvenou výstavu malých děl v Krůdimi. A majitel té galerie je s oblibou pro grafiky a zabývá se grafickými pracemi různých autorů a vlastně mi navrhl, abych si vytvořila litografii. A já jsem ve spolupráci se skvělým litografem si vytvořila svoji první litografii a vlastně zvolila jsem téma a námět té instalace Esence, které vlastně pro mě završilo nějaké neuvěřitelně plodné, současně extrémně vyčerpávající euforické období letošního a předchozího roku. A dala jsem do toho všechno a myslím si, že je to zase něco, co mě posouvá do nějakého dalšího, do nějaké další sféry. Tady jsem pro vás teď připravila neutříděné, časově nezařazené záběry různé z ateliéru i trošku záběr do toho, že dělám i jiné věci, než jsou drátěné sochy a i trošičku záběr na to, jak fungují ty přípravy tady těch instalací a že většinou je potřeba hodně sebeobětování k tomu, aby něco takového vzniklo. Tímto podstavím mu manželovi, který je většinou na té plošině a poslouchá moje požadavky a ne vždycky na čem.
ale tohle je pár záběrů z Opavy třeba a z instalací. Takže si to užijte i s drobným hudebním podkresem, já jsem tam něco sdělím a je to takhle na závěr toho průletu mojí tvorbou. No, 14 let v jedné hodině velmi náročným zadání. Tohle jsou sochy pro expozici Šaplavy. Pro žlutici tohle je výroba ruky. Tady jsou různé záběry, které vznikají sestavami soch z různých oblastí na jednom místě v ateliéru a na zahradě. No, to, co hraje v podkresu, je taková trošku naše jiná pracovní. Tohle je z Krudimi z té poslední výstavy, ta výstava probíhá do 2. prosince, tak když budete poblíž, tak vás zvu. Více informací se u mě na Facebooku. To jsou z práce ještě jedna ze studií a to výstava těsně po škole. To jsou bojovnice, to jsou ženy, které bojují s vlastní tučností, tři grácie. Tohle je vlastně dětský pokojíček současný. Nafukovač a vyfukovač. Prava tělesných partí podle potřeb. Tohle je v českém průmluvě Mlátran. Novoměstská radnice, ty tam zůstaly dva poštáře. Další poštáře jsou na knížecí cestě, jsou betonové. Tohle je vlčí maska, která byla pro Longita do kliku. Tady něco málo z pracovního procesu, odlívání sochy do umělého kamene. Tohle je výsledek na knížecí cestě na Lipně. Další socha, která vznikla v bronzu, ale to má udělaný proto firmu s audiovizuální technikou. Takový maskot. Jedna část mojí práce je, že jsme vytvořili expozici Makony muzea v Kyselce. A tam to byla žlutice. No a tohle po dlouhé době jsem si zamodelovala, vlastně po kostele jsem dělala ještě takovou kapličku pro vinici, pro jednoho známého. A podobné téma jsem aplikovala i v Chudimi zase v dráti. To je vše pro dnešek. Tak děkuji za pozornost všem, kdo jste vydrželi až do konce. A teď zase tady vrátím slovo. Tak já vám, Veroniko, moc děkuji za velice detailní přehled vašich cca posledních 14 let. Ta tvorba je neskutečná. Otázky na Facebooku já jsem žádné nezaznamenala a nejsou ani v aplikaci Zoom. Ale mě určitě zajímá, protože vím, že kurátorka Martina Fridrichová vlastně s vámi spolupracovala i na
což je, jestli tak můžu říct, klenot v Polici nad Metuchy. Tohle nebyla vlastně vaše první spolupráce, takže jste spolupracovali už dříve. Tak jak se vám spolu pracuje a jak to všechno vlastně probíhalo? No, probíhalo to snadno. Tím, že se mi spolupracovali dobře, zrovna vlastně fotky toho klenotu jsem tam měla ze zahrady a to byla v tom kruhu ta žena, je pravda, že na to jsem zapomněla jí vložit, tak to vlastně se hrozně povedlo, takže jsem souhlasila s tím, že budeme spolupracovat na další akci v Náchodě. Tak moje teorie je, že když jsou lidi, které to baví a které ty věci jako zajímají, tak i v prostoru, který není třeba dostatečně velký, se dá udělat velká výstava. Takže teďka přemýšlím, jo, slyšíte mě, že? Že vlastně jsem si říkala, že přestože jsem teda věděla, že se to týká jedné místnosti, že je to přes celou republiku cesta, ale protože vlastně spolupráce s Martinou, policií vlastně a s Pavlem bylo super, tak prostě jsme se rozhodli, že do toho jdeme. A když Martina byla ochotná vlastně pro to udělat mnoho, že třeba Lino, tak jsme vlastně pochopili, že máme stejnou cestu a stejnou perspektivu a dobrý, já nevím, teďka Martina by k tomu měla něco říct. Já jsem spokojená, jako na to, v jakém vypětí vlastně to celé jakoby vznikalo a že musím přiznat, že tu konečnou a úplně finální verzi toho, co v tom Náchodě bude, jsem vymyslela zhruba měsíc a půl před výstavou. Tak a vlastně dokončovala jsem ji úplně vlastně den předem, jako vždycky, takže vlastně a potom vlastně ta instalace se hlavně dělala na místě. To jsem chtěla říct, že jsem chtěla do toho videa teda vložit i ten časozběr, nicméně se mi to z nějakých tam něco nevím, takže se mi nepovedlo to tam vložit, aby to fungovalo. Takže to je zase možnost se podívat na ty sdílené materiály, ale existuje časozběr z toho, jak jsme s manželem tu expozici vlastně věšeli a instalovali a potom čisté video z toho, jak ta výstava jako taková vypadá opravdu zblízka a jak jsou tam různé ty materiály a to, které vlastně, ze kterých ty sochy vlastně vyplouvají. Takže to, Marti, řekni něco. No, já jen řeknu, že si naší spolupráce moc vážím, moc děkuju a věřím, že nebyla poslední. Mám to stejně. Takže tak, no. Tak my jsme samozřejmě takhle moc rádi, to takhle dopadlo. A určitě odměnou vám můžou být i návštěvníci, kteří do galerie chodí. A samozřejmě za mě i spousta dětí ze škol a ze školek, kteří ty sochy opravdu obdivují. A co je vždycky zajímá, je, kolik to váží a jestli by to uzvedli. A pak je teda zajímá, jakým způsobem se to vytvářela. Oni si totiž myslí, že musíte mít určitě nějaký model a tu síť musíte obalovat kolem dokola a pak to vlastně vytáhnete z toho. Tak jak to doopravdy je? Tohle je jako super, to je taková jako otázka, která se objevuje nejčastěji na vernisáži, jak ty lidi z toho pak vystříháte, jo? Ne, takže to jsem na začátku se snažila naznačit, že já vlastně nemám žádné kopyto, ty sochy jsou v podstatě šité z ruky a první, co šiju z každé figury, je stehno. V podstatě jak velké udělám stehno, tak velká bude v poměru k tomu figura. Takže když přeženu stehno, což se mi stává velmi často, tak ta věc je potom větší, než jsem si třeba naplánovala, protože pak už moc není cesta zpátky a dělat to od znova se mi nechce. Takže to je jedna věc, opravdu to vzniká jako postupným tvarováním a prošíváním a tvarováním a prošíváním. A takže mám doškrabané ruce od rukavic vejš, když dělám ty vnitřní objemy, ty větší, a pak se šije a šije a zpevňuje. A ta druhá otázka byla, jak je to těžké, tak třeba ty figury, co tam jsou, tak to jsou třeba ta plná nadživotní, když vezmu toho kluka, co má ty ruce, jak plave jako nahoru, tak ten má asi 18 kilo čistého železa, takže s pozinkovaným povrchem. A takže oni ty sochy jsou velmi těžké, ale na přenos
je to vlastně mohutné a oni jsou trošku zrádné v tom, že vypadají lehce, ale vlastně tam je pohyblivé těžiště v té soše, takže stačí mírně pootočit a už se vám ta socha celá převalí. Takže my už s manželem víme, jak to nosit, aby jsme se nezranili, ale samozřejmě jsou ostré ty sochy, takže protože každý ten drátek má svoji vlastní jehlu, takže vlastně je potřeba to vědět a podle toho se k ním chovat. No. Dobře, a ještě určitě mám jednu poslední otázku na vás, a to je, jaké jsou plány do budoucna? Co byste chtěla, kde jsou vaše sny, cíle, co byste chtěla dosáhnout? No, velkolepé, samozřejmě. No, já jsem ve fázi, kdybych asi chtěla dosáhnout nějakého vnitřního klidu mezi tou tvůrčí osobností a tou jako maminou, protože samozřejmě vidím, jak tam ty děcka strašně rychle pod rukama odrůstají, takže pro mě by bylo ideální, kdyby se nezměnilo nic z toho, jak je to teď. Nicméně tím, že se nějaké věci povedly za poslední rok, to je třeba si přiznat, a jsem víc vidět, tak vlastně musím umět vybalancovat to, že třeba o ty sochy ten zájem je v tuhle chvíli a je i zájem o výstavy a je hrozně těžký vlastně odmítat. A tam je potřeba si dobře rozmyslet, kde už je jakoby ta hranice toho, co je pro mě nesplnitelné. Protože já to dělám vlastně, já mám kamarádky, které mi pomáhají zpevňovat ty sochy tím, že prošívají. Zdravím Ivku a Jarku. Ale jinak velká část je toho na mě jenom. Že já určuju tvary, já vymýšlím, já instaluju a často s manželem. Takže samozřejmě řešíme tu rodinnou logistiku tak, aby to bylo snesitelné, a to, že já jsem na volné noze, neznamená, že děti nemají režim. A, takže opravdu můj cíl v tuhle chvíli je najít osobní balanc mezi vlastními ambicemi a mezi těmi ambicemi rodinnými. No, takže a dál mám představy, ale vlastně tím, jak vidím, jak se to mění, jak vlastně tento rok nám ukázal, že máme být stále ve střehu a že změna může nastat takhle, tak vlastně si ani nedělám plány. Dalo by si říct. Budu ráda, když budu moct sochat, dokud bude vlastně mít kolem sebe ty lidi, kterým se to líbí a který to nabíjí, ta moje práce, tak to bude nabíjet i mě. A tak to je, no. Tak to je krásné. To je podobně, no. Určitě. No. Marti, máš ještě nějakou otázku ty, co bys chtěla položit? Já jsem v tuhle chvíli úplně bez otázek, určitě mě jich spousta dodatečně napadne, ale v tuhle chvíli jsem nadšená a spokojená a chtěla bych moc poděkovat Veroniku, že jsi nám nechala nahlídnout trošku pod svoji pokličku, na tu omáčku, kterou 14 let vaříš. Moc děkujem. Jo, super, rádo se stalo, bylo mi ctí. Tak jo. Taky moc děkujeme, přejeme určitě hodně úspěchů a radostí z dětí, z rodiny a dalších. A budeme se těšit někdy na viděnou, naslyšenou určitě, a návštěvníky jenom upozorním, že výstava končí 7. listopadu, takže máte ještě posledních 14 dní na to, abyste měli možnost vidět tuhle nádhernou výstavu. Je to nějaký rychlý, když jsme to tam teď pověs. No, to je pravda, ale už se to blíží ke konci. Super. Dneska je to vlastně přesně měsíc, že? Jestli se nepletu, že to bylo 21 taky, ne? Byla vernisáž. Jo, máte pravdu. Ano, byla to středa kolem 20. Tak já moc děkuju za příležitost a jsem zvědavá, co to bude. Taky moc děkujeme. Mějte se moc krásně. Naschledanou. Naschledanou.